Krásný večer vám všem, co jste si vsadili, pěkný večer i vám, co si vsadíte určitě hned příště. Vítejte u nedělního losování. Věřím, že jste prožili příjemný a pohodový víkend, počasí přálo, vypadá to, že konec září je opravdu velmi povedený. No a povedená byla určitě i páteční sportka minimálně pro dva sázející. Jeden je z Moravskoslezského kraje a vyhrál více než 1,5 milionu korun. A pozor, druhý vsadil na internetu a vyhrál luxusní vůz Kodiaq. Oběma gratulujeme. Pojďme se, dámy a pánové, podívat na dnešní super jackpot. Je opravdu velmi hezký. 171 milionů 300 tisíc korun. Začínáme právě teď. Sledujeme osudí prvního tahu. Dnes máme 26. září. Tak vám opravdu moc držím palce, aby to dnes vyšlo. Dvacet jedna, dvacet čtyři, třicet čtyři, jedenáct, devět. Další míček a číslo 8. Dodatkové číslo je 4. Další losování je tady. Druhý tah. Míčky ve všech osudích dnes překontroloval také notář, který je tady se mnou ve studiu. I jemu pěkný večer. No a pojďme se podívat, jaké bude první vylosované číslo druhého tahu. 32. 7. 41. 3. 13. 1 a dodatkové číslo 12. A losujeme šanci. Už za malou chvíli se dozvíme výsledky dnešního losování, tak si na to určitě počkejte. No a právě šance rozhodne o tom, jestli nám nepadne super jackpot. 214, 218. Pojďme se podívat, jak dnešní losování dopadlo. A dopadlo skvěle. Jeden z vás vyhrál přes 22 milionů 500 tisíc korun. Gratulujeme. Ve druhém tahu nejvyšší vyhrál přes 780 tisíc korun. Taky hezké peníze. A v šanci někdo vyhrál přes 1 600 tisíc korun. Tak to je opravdu hezká neděle. Příště budeme hrát o 172 milionů 700 tisíc.